prostřednictvím Evagrán PR společnosti České dráhy ze směru Ústí nad Labem Západ pravidelný příjezd 20 hodin 5 minut, který dále pokračuje ve směru Kolín pravidelný odjezd 20 hodin 6 minut, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 20 minut z důvodu výukových činností na trati. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Nad Labem. Zpoždění osobní vlak číslo 6417 společnosti České dráhy linky S32 ze směru Ústí nad Labem Západ pravidelný příjezd 19 hodin 37 minut. Příjem nástupiště číslo 1 vlevo kolej první. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte.